Vítejte u dnešního tutoriálu, jak natáčet videa, když jste nějaký Speaker a potřebujete svoji prezentaci natočit co nejlepší kvalitě a s co nejmenším vybavením. Jak to udělat, jak to zpracovat, zestříhat a případně připravit pro upload na YouTube. Takže začneme zrovna od zvuku, protože zvuk je to nejzákladnější, co musí být v pořádku. Protože jak je špatný zvuk, zašumělý, nesrozumitelný, tak je celá prezentace zkažená. Já tady používám, mohu doporučit třeba takovýhle mikrofon. Toto je velkomembránový mikrofon s USB konektorem, který jde připojit jak do počítače, tak jde připojit do telefonu. To znamená, že pokud chcete nahrávat jenom na telefon, můžete si připojit tento mikrofon přímo do USB z dířky vašeho telefonu a bude vám fungovat nahrávat zvuk. Tento nebo jakýkoliv mikrofon je dobré mít v co nejbližší vzdálenosti. To znamená, že takováhle vzdálenost je úplně ideální, což vám třeba může vadit v v té prezentaci, že vás to může zastínovat, takže asi ho nebudete chtít mít takhle před pusou ten mikrofon. Takže buď ho dáte kousek níž a můžete si ho natočit k sobě, protože on má membránu tady, To ten, toto je směr, kterým, kterým on funguje. Takže si ho můžete dát takhle níž, aby byl pod úrovní, nebo ho můžete mít na nějakém speciálním držáku nad, nad hlavou. A ne do větší vzdálenosti, jak, jak metr, protože z větší vzdálenosti už by bylo výrazné echo místnosti. Můžeme si to porovnat teďka ten zvuk, jak ho mám stavit vzdálenosti, to může být 30 cm. Když ho dám takhle k puse, nemluvím přímo do toho mikrofonu, abych do ní nefoukal, protože takhle by to bylo už s, s foukáním do mikrofonu. Takhle to je úplně ideální, ale to na prezentaci není použitelné. Takže zkusíme tu větší vzdálenost, kam natáhnu ruku. Takže toto je vzdálenost na natažení ruky, která je v pohodě ještě přijatelná. No a kdybych ten mikrofon teďka otočil na druhou stranu od sebe, tak ten zvuk už bude. Jak takhle bude vypadat ten zvuk, když ho budete mít dál než metr, prostě třeba ty dva, dva, tři metry. kdybyste měli kameru dál, protože u takového natáčení pravděpodobně budete chtít odpasu po, po kousek nad hlavou mít natočenou scénu. Takže na takovou zános už by ten mikrofon nefungoval, jo? kdybyste měli, využívali mikrofon, který je integrovaný v kameře nebo něco takového. Takže určitě mít mikrofon co nejblíž k sobě. Můžete nahrávat na takový mikrofon, pokud nahráváte na telefon, můžete použít třeba klopový mikrofon nebo normálně, co, je, co se dodává i k telefonu, v sadě handsfree, tak můžete použít ten mikrofon, sluchátka někde strčíte, schováte za košili a, a, necháte jenom ten mikrofonek někde trčet na klopě třeba. To taky je takové levné řešení, ale samozřejmě, abyste měli dobrou tu na hlavní na sadu, protože protože takové ty úplně levné za 50 korun asi nebudou mít dobrý zvuk. No, co se týče návleku na mikrofon, pokud byste mluvili opravdu zblízky a foukali do toho, tak je minimálně tady to taková dobrá násada. Jo, to je tak klasický molitánek. No a pokud byste natáčeli venku, tak je nutné mít takovou návlek na, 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 říká se tomu kočka, na, na mikrofon ten dokáže eliminovat i menší vítr. Ještě další varianta je, že můžete mít speciální nahrávadlo, třeba od Zoomu H1N, to se taky použít na, na stativek a velice kvalitně to nahrává. No a co se týče spojení potom toho zvuku s obrazem, to si ukážeme následně ve střihovém programu DaVinci. Takže to bychom měli k nahrávání zvuku. Teď se pobavíme o tom, jak si nastavit kameru. Pokud používáte kameru, kde je možné si nastavit manuální režim, což u telefonu většinou nejde. Na, pro záznam videa si nastavit manuální režim. Potřebujete mít třeba staženou oplacenou aplikaci. Levne, zadarmo aplikace myslím, že to žádné neumí. Profi kam, co jsou nějaké aplikace ke stažení, tak placené umí manuální režim. Pokud používáte foták nebo nějakou jinou kameru, tak je dobré si nastavit manuální režim. Tam potřebujete manuální ostření anebo automatické, které umí sledovat obličej. To si vyzkoušejte, aby vám to spolehlivě fungovalo. To automatické ostření, pokud ne, tak manuální a udržovat stále stejnou vzdálenost. Ne, neměnit se, ne, nechodíte blíž a dál. Jo, já mám teďka, myslím, ma, manuál nastavený, takže by se to teďka nemělo rozostřovat. Jak jste to viděli v minulé scéně, v manuálním režimu potřebujete nastavit Snímkovací frekvenci. Ta je buď 25 nebo 30 snímků za vteřinu, nemá cenu žádné jiné elaborovat, takže se rozhodněte je pro, pro jeden nebo druhý standard. K tomu je potřeba přizpůsobit rychlost v závěrky, to znamená, že čas, pokud natáčíte na 30 snímků, tak čas závěrky bude 1,60. Pokud natočíte na 25 snímků za vteřinu, tak bude jedna padesátina čas závěrky. Můžete udělat ještě výjimku, pokud máte za sebou televizi, která má náhodou jiný kmitočet, než jak snímkujete, tak to můžete zkusit doladit právě tou závěrkou, že dejme tomu natáčíte na 25 snímků, televize jede v 30 snímkách, tak můžete zkusit dát čas závěrky 60. Určitě nedávejte nějaké rychlejší časy, protože potom jakýkoliv pohyb by vypadal hodně ostře sekaně. Kdybyste dávali nižší, tak zas by byl každý pohyb hodně rozmazaný. Určitě musíte mít manuální nastavení vyvážení bílé, aby se vám při, když vy, najednou zasvítí slunce nebo nějak se změní něco, aby furt se neměnil obraz, protože to vypadá velice nepřirozeně a dodatečně už s tím moc nejde nic dělat. Furt se mění teplá, studená barva, jo, pokud ten, ten foták váha. Takže určitě tohle to dá do manuálního režimu. No a zbytek už celkem může být na automatiku. Zřejmě pokud zvlášť točíte v interiéru, tak budete rádi za každé světlo, to znamená, že budete mít clonu asi co nejnižší. Nejnižší clona má tu výhodu, že můžete využívat rozmazaného pozadí, pokud si zaostříte na sebe a za sebou máte třeba ještě 2 metry místa, tak, tak to pozadí už může být mírně rozmazané, zvlášť pokud máte objektiv s velkou světelností pod, pod f 2 tak už můžete využívat i efekt rozmazaného pozadí. Dál nevýhodu to má to, že se zkracuje hloubka ostrosti zase, to znamená, že musíte přesněji dodržovat vzdálenost od foťáku, abyste byli stále ostří. To je nastavení e, fotáku. E, další věc je celá scéna, jak si ji připravit. To znamená, že e, pokud natáčíte sebe jako prezentaci, tak asi nebudete natáčet e, s takové blízkosti, jak natáčím já teďka. To jsem vidět tady na, nad prsama a mám nad hlavou pár centimetrů jenom, jo, ze 2 centimetry. To, e, vy budete chtít zřejmě mít odpasu záběr od, od, pasu a nad hlavou mít třeba 10 cm a to už musíte jít s kamerou dál. Ideálně třeba 2-3 metry daleko být od kamery. No a tam už vám nebude fungovat integrovaný mikrofon, to znamená, že budete muset použít nějaký externí mikrofon. Rozmístění scény bude takové, řečník určitě mluví přímo do kamery, to znamená, že má kameru před sebou. Da, světlo, hlavní světlo musí být mírně z osy, to znamená, že třeba nějakých 45 stupňů mimo osu musí být světlo na, na jedné straně, na levé nebo pravé, určitě ne na obou, protože když budete mít na obou světlo, tak nebudete mít žádný stín, ten obličej bude prostě placatý, nebude tam žádný prostor v tom, nevypadá to dobře, toto e, nasvětlení by dvouma softboxama se používá jenom tehdy, pokud třeba žena ukazuje líčení na obličeji a chce mít e, ideálně e, nasvícený celý obličej, kompletně žádný stín, žádné vrázky, nic a chce jenom ukazovat to líčení. Takže tam je dobré e, buď mít dva softboxy, anebo a se používá ještě ten ring, jo, že máte e, kulaté světlo, které je na, nasazené přímo na té čočce. Je, je kolem, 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 kamery. To znamená, že nebudete mít žádný stíneček nikde. Jo, všechno bude perfektně nasvětlené. E, jin, jinak, se to, jinak to vypadá velice nepřirozeně. E, pro jiné typy natáčení, takže určitě pokud máte dva softboxy, tak určitě nedávejte na levou a na pravou stranu. Buď dejte oba dva na jednu stranu, nebo použijte jenom jeden ze předu jako hlavní světlo a druhý softbox můžete použít na nasvícení pozadí, případně nasvícení zvýraznění hrany. To je pro oddělení, oddělení se od, od pozadí, Další věc, určitě nechcete být přímo u stěny natáčení. Minimálně buďte metry od stěny, protože natáčení u stěny působí tak, jak kdyby vás tam někdo dotlačil k té stěně a to nevypadá dobře. Takže metr od stěny, potom dal, potřebuje to nějaký prostor, třeba 2-3 metry podle šířky vašeho ohnízka kamery potřebujete mi dál od sebe tu kameru. Takže teď jsme si ukázali, jak nachystat scénu, jak ji nasvítit, jak nahrát zvuk a teď se podíváme do DaVinci Resolve, jak, ten, jak to dát všechno dohromady, jak to sestříhat a jak udělat výstup, nachystat pro nahrátí na YouTube. Máme teďka spuštěný stříhací program DaVinci Resolve, který je zdarma ke stažení. A začneme tím, že si přejdeme tady do, slyšky, do položky Edit. A zde si můžeme nainstalovat do Media Pool e, svoje klipy, které máme vytvořené. Takže tady máme jeden videosoubor a jeden audio soubor. Ty budeme chtít zestříhat a spojit. Přitáhnu je sem. Teď se mě ptá, jestli chci změnit snímkovací frekvenci, jo, nebo nastavení rozlišení videa, takové věci. Podle toho prvního videa to pozná a my chceme, že to chceme změnit, nastavit tu timelineu podle toho prvního videa, které jsme tady natáhli. Tady už si můžeme vidět náhled. No, takže máme to natažené v Mediapool. Teď si to můžeme dát sem na, na timelineu. Zvuk taky na timelineu. Není tady moc toho zvuku vidět, takže si to trošku roztáhnu. Dokonce by to chtělo i přidat na hlasitosti, takže to buď můžeme přímo tadyhle potáhnout za tuto linku na zvýšení hlasitosti, nebo druhá možnost je tadyhle v inspektoru si tadyhle přidat hlasitost, případně tadyhle přes, přesně doladěním, tak, aby jsme nepřekračovali nikde hlasitost maximální. Teď, co potřebujeme, potřebujeme to zesynchronizovat dohromady. To znamená, že aby nám to. aby tady ta audiostopa, která je z kamery, a, byla s, stejně. A, pod sebou, jak co jsme nahrávali, zvlášť ten zvuk do MP3. Takže to uděláme vizuálně, tady mi to dokonce přechytává automaticky, jo, aby to bylo pěkně pod sebou a už to bude v pohodě. V tuto chvíli už můžeme tady to, tu stopu z kamery odmazat. Uděláme to tak, že pravým tlačítkem, když kliknu sem, tak to odpojím od sebe tu vazbu a teď už je to samostatně zvuková stopa. Backspace klávesou i spažu. A tady tu auto, audio stopu můžu přihodit k tomuto videu. A když máčknu Shift a kliknu na kliknu to video, teď dám pravým tlačítkem a tady to můžu spojit. Jo? A je to spojené. Teďka už to budu moc stříhat, tady to můžu odfiknout. Takže tady ten střih, všechno, co je nalevo od kurzoru, odstřihnu klávesou Q. A můžeme to zkontrolovat. Teď si vyzkoušíme zestříhat ukázku. V ukázce uděláme nějak. Vidím, že stejně mi to nesedí, ten zvuk. Uka... Ukazte Na, shledanou. Na shledanou. Takže budeme muset ještě jednou odpojit ten zvuk a kousek ho posunout, ještě si to můžu přiblížit. To znamená, že když podržím alt a zatočím kolečkem, tak se mi mění měřítko. Takže asi tady přesně podle otevření pusy to můžu sl sladit, jo. Takhle, zkusíme to. Naschranenou. Teď už to sedí, jo. Takže to znova se shiftem označím s videem a znova to dám spojit. Takže teď to máme spojené, už z toho je jedno video a s Altem opět zase můžu se vrátit a zatočením kolečkem myši na to, abych měl, si změnil měřítko. Tak teď si ještě tady odstřihneme ten začátek znova. Q a pustíme si to. Teď si vyzkoušíme zestříhat ukázku. V ukázce uděláme nějaký střih, třeba teďka zrovna toto vystřihneme, a potom budeme. Takže tady ten kousek si můžeme zkusit vystřihnout, jak, jak se to dělá. To znamená, že jsem tady, tady dám klávesu S, S jako střih. A tadyhle bude někde konec a tu dám klávesu Q, takže se mi vystřihne tady ta část klávesa Q a je to. E, aby tady bylo úplně dokonalé napojení toho zvuku, tak tam můžeme dát plynulou změnu. Takhle když tu kliknu myši, tak se mi to označí i tady ale já chci jenom pro zvuk udělat plynulý přechod. To znamená, že Alt držím a kliknu tady a označí se mi toto jenom. A Ctrl T, když dám, tak se mi to udělá plynulý přechod. Já si ho můžu aj zvětšit, zmenšit, jo? ale takhle malý mi vyhovuje. Další věc, co uděláme, tak tadyhle už máme konec, takže tady na konci už to odstřihneme. Jo, tady dám, to jsme se ještě neříkali. Klávesa E má všechno, co je od kurzoru doprava v tomto klipu. E, a máme to střížené. Co můžeme udělat ještě? Tak můžeme na konci jít do, do, tem, do tmava. Jo. To samé bych udělal i se zvukem. A to samé můžeme udělat i na začátku. Zetmi přejít do videa a z ticha na plnou hlasitost. Teď si vyzkoušíme. Ze... Jo, vypadá to takto. E, další věc, co by šla udělat e, ze zvukem, pokud není ideální ten zvuk, tak krom hlasitosti. Tady můžeme si hýbat s equalizérem. Kdybych si zapl ekvalizér a třeba tady chtěl přidat takhle 1 kHz, což jsou takové středy, tak to bude znít teďka hodně plechově. Koušíme zestříhat ukázku. Jo? A pokud máte nějaký takový hodně plechový mikrofon, tak potřebujete spíš ubrat tady ty středy. Vyzkoušíme zestříhat když to přeženu. Musíme zestříhat ukázku. Tak teď tam zase chybí ty středy. Jo? To, to, znamená, že se snažíme ten zvuk mít vyrovnaný, aby zněl dobře. Co zkusíme ještě? Můžeme si tam zkusit přidat text. To znamená, že půjdu tady do těch efektů. V efektech je tady text plus. Ten si hodím tady na timelineu. Roztáhnu si ho klidně na, na celou délku videa. A tady si můžu napsat třeba jméno. Nechci ho mít tak velké, tak, takže ten text tady můžu měnit barvu, další věci, další parametry textu. Takže třeba takhle. A pozici textu nejlépe si můžu tady ovlivnit. Takže to dáme na kraj a, a dolů třeba do rohu. Tady. Tady tam mění ještě další parametry textu, ale s tím si můžete pohrát sami. A opět tadyhle upravíme náběh a na konci zase dotmy. Takže si můžeme pustit tu, tu prezentaci, jak vypadá. Teď si vyzkouš... Neříkal bysli... tu klávesu, mezerníkem se dá pouštět. Ne. Teď si vyzkoušíme zestříhat ukázku. V ukázce uděláme nějaký střih a potom budeme pokračovat dál v prezentaci. Na závěr prezentace se rozloučíme. Naschledanou. Tak, možná jste si ani nevšimli toho střihu, že, je <tějí> velice nepatrný ne tady. Bez... Ještě vám to pustím, jak to vypadá, když máčnu Ctrl F, tak je to v plné velikosti přes celou obrazovku a můžu znova mezerníkem pustit. V ukázce uděláme nějaký střih a potom budeme pokračovat dál v prezentaci. No. Tak, máme video připravené. Ještě se můžeme podívat, kdyby bylo potřeba upravit nějaké barevné korekce, tak to je tady v té záložce. Jo, tady třeba křivka, kterou si můžete přisvětlit tmavé stíny. Teď to zrovna nefunguje. Aha, hybu s textem. Tak, Ctrl Z. Tady je obraz. Teďka. Jo, už to reaguje. Jo, takže můžu zesvětlit, stmavit světlé části nebo zesvětlit, stmavit tmavé části. Třeba takhle. No, ale bylo to dobré, necháme to tak, tady není potřeba žádná úprava, takže Ctrl Z. Ještě. Potom tadyhle jde upravovat přiostření anebo rozmazání snímku. Tady jsou další barevné korekce ještě. To někdy necháme na jindy. Tak, když to máme takhle připravené, můžeme dát export. Jo? Takže výstupní soubor je tady je ta poslední záložka. Nastavíme si tadyhle volitelné. Já mám rád mp4. Full HD. Máme to natočené ve full HD, tu můžeme nechat ve full HD, 25 snímků, to souhlasí. A tadyhle máme nastavený datový tok videa na 8000, což odpovídá tomu, jak to chce YouTube. Můžeme se podívat audio, to tady je 192 AAC, to je v pořádku. Tady nastavujeme cestu, tu si tam nechám jak je název souboru, může se tam dát třeba test. Test. Když to máme nastavené, tak můžeme dát vytvořit. To ještě se nám nerendruje. To máme teprve vytvořený ten projekt pro renderování a tadyhle odstartuju render. Tady mi to ukazuje rychlost že jde asi 40 snímků za vteřinu. A je to hotové. Takže to je dnešní ukázce všechno a někdy zase na viděnou. Ahoj! Can't wait the sun is shining if the sails and follow my own tide yeah.